Ve středu 4. května ve 14:30 odpoledne odstartoval na Litoměřickém mírovém náměstí cyklistický závod míru juniorů. Prestižní sportovní akce letos slaví jubileum, cyklisté do májových etap šlápnou již po 40. Také v letošním roce čeká na juniorské cyklisty náročných 5 dní v sedle, během nichž musí zvládnout téměř 500 kilometrů a i tentokrát přejedou přes hranice do Německa. Na startu bude 19 družstev určitě zahraničních, 20 ještě Kanada, která nepotvrdila 100% přihlášku. V podstatě myslím, že do světového poháru do této doby bodovalo 14 družstev a všechny se zde zúčastní. Nedoznali jsme velkých změn, druhá etapa se teda místo mostu bude startovat v Lomu a cíl bude v Litvínově jako minulý rok, jedou se trošku jiné kopce, ale bude stejně těžká. Potom jsme byli nuceni změnit poslední tradiční etapu, start bude v Terezíně, jako vždy byl cíl také, ale vzhledem k rekonstrukci silnice v Sebuzíně se pojede v okolí Litoměřic podobně jako první etapa, ale trošku v jiných směrech. Závod míru je opět zařazen do nejvyšší světové soutěže pro juniory, Juniors Nations Cup. Do tohoto nejprestižnějšího poháru patří i letos pouhých 9 závodů. Májové etapy jsou navíc jen jednou z 6 etapových akcí. Do Čech se tak sjedou nejlepší juniorští závodníci z celého světa. K favoritům bude patřit loňský mistr světa, který vyhrál mistrovství světa jako v prvním rokem, což se moc nestává, Francouz Legac. Dalším z favoritů nebo ze známých jmén, nevím, jestli bude favoritem, ale je to velmi známé jméno z německé reprezentace, dřívější Erik Zabel, a na startu bude jeho syn Rick. Vůbec poprvé do závodu výjíždí jen jediné české družstvo. Nová pravidla totiž neumožňují ani dřívější smíšený česko-německý projekt týmu Euroregionu, takže v závodě startuje opravdu jen 6 juniorů z Česka. Domácí fanoušky může potěšit, že jedním z borců českého reprezentačního výběru je také zástupce z Litoměřicka, talentovaný Matěj Zahálka z cyklistického klubu Slavoj Terezín. Ještě takovou perličku nakonec, celého závodu se zúčastní a v roli, můžu říct, i maskota, bývalý vítěz závodu míru a náš jeden z nejpopulárnějších cyklistů Honza Smolík. Dále by měl přijet, nevím ještě na jak dlouho, Pavel Padrnos, který absolvoval s Lancem Armstrongem 4x vítězně Tour, byl to jeden z jeho nejlepších pomáčů nebo helfrů. A účast oznámil nebo přislíbil, že přijede i ze soboty na neděli, čili bude tady i na nedělní etapu Jarda Bílek, který závod míru velký vyhrál před, myslím, asi 12 nebo 15 lety. Řidiče je třeba upozornit, že až do skončení závodu 8. května musí počítat s uzavírkami a změnou dopravy také na Litoměřicku.